Tak po loňské sezóně, kdy jsme zjistili, že to mužstvo vevnitř nefungovalo ideálně a tak, jak by mělo, tak jsme se rozhodli, že to postavíme z větší části na ostrovských hráčích nebo přímo na odchovancích klubu. A to se nám podařilo, čili šli jsme za tím cílem a přivedli jsme hráče, kteří buď to působili v Vítkovicích nebo dříve už za nás hráli v rámci střídavých startů, anebo přímo vyrůstali v Porubě a hráli v jiných klubech a teď se rozhodli, že se vrátí. Takže v dnešní době máme víc jak 50% vlastně ostravských hráčů v týmu. Jo, no a zbytek mužstva jsme se snažili skloubit vlastně mládí a zkušenost tak, aby prostě to do sebe zapadlo. A hlavně se nám podařilo sehnat kvalitní brankářskou dvojici, od které by se to mělo ty úspěchy teď odvíjet. On je teplý, takže... Takže mu bude teplo, že? Ne, nebačku by to takhle ořezne a zašije tady ten kousek. Jo, dřív dělám menší. No a tak se dělal dostat na patery. On to zašije celý ty pičo. Nepůjčuji menší jazyk, když takhle napustí jako ty staré. Pičoviny. Máš na vrchu a to, tak radši bych tady vzal. Bude to ještě lepší, uvidíme.